Čau, já jsem Bára Machová a tohle jsou Zlenice. A tohle je můj bráška Lukáš. Čau, já jsem Lukáš a to jsou moje vidice. Čau, tady bydlejí Skaličkovi. Já. Jedeme. Já budu vyšet. Tady Liškovi, paní Rocová, Hruškovi a mají hezký kytičky, vidíte? Opět výlet. Tady jsou hezký chaloupky a mají tady hezký zahrady a krásně to tady voní. Mají tady takový hezký kytičky, ale je to tady docela smutný. No jo. Tady jsou babky. Tamhle je chaloupka, která vypadá, jako kdyby byla na kuřích nožkách. Furt ale nejezdím, ale občas tlačím kolo. Au. A nejde mi to někdy vytlačit. Čau. A jsou tady velký kozy. Tady jsou krásné šišky, ale dost velký kozy. A vypadá jako uře. Mama má pádu. Tak to máš pravdu. Teď jsem zrovna bez kola, ale mám hezkou kšiltovku, že jo? Že mi sluší? Že mi sluší ta kšiltovka? Vypadá jako tohola. A tady mýho bráchy kšiltovka vypadá jako mimoň. Koukněte se. Tohle je můj táta. A kluci se moc hodně loudají teda. Já na ně tady teďko musím čekat. Mama a táta moc loudají. Tam jede vlak. A tady jezdí i vláčky. Vlaky. A tady šmoula jede na kole, a tamhle šmoula z pekna skáče. A tady šmoula jede na kole, a tamhle šmoula z pekna skáče. Šmoula blízká, je, slunce blízká.